mi zamává totiž. Takže, dobrý den. Já jsem ráda, že jsme se tu sešli vůbec v nějakém počtu, protože ty pravidla se teď mění víceméně z hodiny na hodinu, tak jsem se skoro bála, jestli někdo dorazí. Vzhledem k tomu, jaký dneska koluje strach, tak kolem koronaviru, tak já vás asi moc nepotěším. I já vás dneska trošku postraším, i když úplně v jiném tématu. Sluneční archeologie jsem to nazvala, protože ačkoliv to téma, nebo ten název se tady v tom oboru běžně nepoužívá, tak přesto jsou tam místa, které opravdu slovo archeologie nosí. Třeba archeologie se používá ve spojení s dendrochronologií, což je vlastně datování pomocí letokruhu stromů. U archeologie taky občas můžeme nazývat reálně potom některé písemnosti, kde se díváme opravdu už potom hluboko do toho raného středověku vzhledem k samotné té sluneční aktivitě. Takže i když to není běžný výraz, který se používá tady s tím tématem, tak jsem si ho dovolila použít v širším slova smyslu. Abych ukázala, že slunce není jenom vážné, občas má smysl i pro humor, tak takhle vypadalo slunce před Halloweenem v roce 2014. Já myslím, že tam ten obličej vidíte všichni. Je to teda ze sondy SDO, která v současné době je na oběžné dráze, nebo není na oběžné dráze, je v bodě, kde je přesně ve správném gravitačním poli. To znamená, že na ní působí Země i Slunce tak, že nepotřebuje mít žádný pohon a lítá tam uvězněná v tom bodě, říká se tomu librační bod. A posílá nám každých 12 sekund snímky ze Slunce. Takže máme to Slunce pod drobnohledem už... už zhruba 10 let. To nám ale bohužel v samotném tom studování celého... Dobrý? Tak můžu. v celém tom studiu vlastně toho slunce nepomáhá ve všech ohledech. Tady mám sluneční fotosféru. Asi víte, že slunce je hvězda. Je to hvězda k nám nejbližší. Není ani největší, ani nejmenší. Mohli bychom ji zhodnotit podle dvou kritérií. Když se podíváme na všechny druhy hvězd, podle těch typů, tak je to čistý průměr. Existují... Fakt mám takový hlas. Existují hvězdy, které jsou podstatně teplejší, existují hvězdy, které jsou podstatně chladnější a to slunce je vlastně průměr. I co se týká do velikosti, jsou hvězdy, které by spolkly celou sluneční soustavu a jsou hvězdy, které mají v průměru 20 kilometrů. Pokud naše slunce chceme ale porovnat s hvězdami, které jsou v okolí, tak můžeme říct, že to je nadprůměr, protože v okolí nás jsou hvězdy většinou menší, chladnější a z tohohle hlediska na četnost těch typů je slunce vlastně nadprůměrné. Takže záleží vždycky na tom, s čím to vlastně porovnávám, kam to slunce chci zařadit. Je to žlutý trpaslík, na povrchu má asi 6000 stupňů Celsia, uprostřed má, v jádru má několik milionů a to, o čem se dneska budeme bavit, bude víceméně to, jak vypadá na povrchu a to, co nám potom vlastně dává tu aktivitou dál. Takže já se tím vnitřkem úplně zabývat nebudu. Asi víte, že slunce je z plazmatu. Plazma je taková speciální vlastně látka, která má několik nádherných vlastností. Jedna z nich je ta, že je to vlastně sam o sobě plyn a zároveň je to plyn, je to kapalina a jedna z těch zajímavých krásných vlastností je ta, že umí v sobě takzvaně zamrznout magnetické pole. To je to, co nám na slunci dělá veškerou aktivitu. Kdyby slunce nebylo z plazmatu, nebylo by z plynu, tak se otáčí všude úplně stejně. Otáčí se jako tuhé těleso. To nám ale slunce nedělá. To nám dělá jenom ve vnitřních vrstvách a potom od určité vrstvy se otáčí takzvaně diferenciálně. To znamená, že na rovníku se otáčí rychleji a na pólech se otáčí pomaleji. Ten rozdíl je opravdu zhruba 10 dnů, záleží na tom, do jakých výšek v podstatě až jdeme v těch číslech, v tom měření. Co to znamená? Jak jsem řekla, umí zamrznout magnetické pole. Na začátku, řekněme cyklu toho, co nás zajímá, má slunce krásný tyčový dipol. To, co jsme se učili ve škole s magnetickýma pilinama, to, co jsme si kreslili, krásně nám jdou siločáry, dneska se tomu říká magnetický indukční čáry správně, vlastně jdou nám od pólu k pólu. A kdyby se to slunce točilo jako tuhý těleso, tak to není žádný problém.
To ale není pravda. Slunce se točí na rovníku rychleji. Takže se nám začínají v podstatě ty siločáry tam na tom rovníku tahat. A tahají se nám tak dlouho, až to slunce začnou v podstatě obíhat kolem dokola. Potom nastane chvíle, kdy to slunce vypadá spíš jako cívka, než reálně jako ten krásný tyčový magnet, tak jako známe. A v tu chvíli se nám ty siločáry přepojí a vznikne chvíle, kdy na slunci nenajdete žádný magnetický pól. Takhle velký globální. Na slunci je spoustu v tu chvíli malých lokálních magnetických polí, které nám udělají neuvěřitelný zmatek. To pro slunce není vůbec stabilní záležitost a proto se snaží to magnetické pole tak zjednodušit, až je z toho zase takovýhle krásný dipol. Až tam máme zase ty dvě krásné magnetické póly. Je s jediným rozdílem, a to je ten, že tam, kde byl sever, je nyní jih a obráceně. Během tady toho celého dojde vlastně k přepolování. Jenomže slunce, když má v tu chvíli zase krásně tyčový magnet, se pořád bude otáčet na rovníku rychleji, pořád se bude na pólech otáčet pomaleji a to bude dělat ten proces neuvěřitelně pořád dokola. Tomu se říká sluneční cyklus a ten trvá 11 let. A jak to asi vypadá? To je slunce z dneška. Tam nenajdete vůbec nic. Dneska jsem kreslila a měla jsem tam dvě světlejší místa. Tomu se říká fakulový pole, to znamená, že tam je teplejší oblast a něco málo tam je, ale takhle na první pohled tam nenajdete nic. Takhle vypadalo slunce v maximu v roce 2014. Já myslím, že ten pohled je na první pohled zřejmé. Jsou tam divné fleky, těm říkáme sluneční skvrny a není to teda jediný rozdíl, který máme v maximu sluneční aktivity, je jich tam víc. Ten vám ukážu hned. Tady se koukáme ne na fotosféru, tedy povrch, ale na atmosféru slunce. Tam už v podstatě můžeme vidět další jevy mimo těch slunečních skvrn. Mimo jiné tam můžeme vidět sluneční erupce a sluneční protuberance. Tak, jak to vlastně všechno vzniká? Ve chvíli, kdy to slunce nemá úplně stabilní, nebo nemá reálně ty dva póly, ale má řadu lokálních magnetických polí, tak ty siločáry vystupují ven a vstupují dovnitř. A to nám dělá na tom slunci neuvěřitelný zmatek. Takže tam, kde vystupují nahoru, tam si můžeme pozorovat už ty sluneční skvrny. Sluneční skvrny jsou chladnější místa na slunci, mají zhruba o 1500 stupňů menší teplotu. To znamená, že kdybychom tu hmotu vzali a dali ji úplně mimo pryč, tak nám pořád svítí. Ale vzhledem k tomu, jak je to okolí teplé, tak vypadají o dost chladnější. Ty samotné skvrny mají vlastní magnetické pole, takže tady bychom si krásně mohli představit, to jsou teda dvě jižní a severní póly, tam krásně vlastně úplně vlastní magnetické pole. A čím je ta skvrna složitější, čím je ta oblast vlastně rozvinutější, čím je tam víc různých skvrnek, tak tím je větší pravděpodobnost, že tam vznikne ta erupce. Erupce vidíte tady. Většinou to není v dalekohledu nic moc pěkného. Erupce jsou prostě jasnější takový ocásky, které nám tam visí. A je to vlastně chvíle, kdy se nám právě dojde k přepojení těch siločár nad tím sluncem. Je to jev, kdy se u tohohle uvolní strašná spousta magnetické energie, velká spousta vlastně tepelné energie, rentgenové energie a míří potom dál. Když dostane dostatečnou rychlost a uvolní se tam nějaká část, tak kus může vyletět pryč a to je to, co je pro nás potom nebezpečné. Erupce není jediná věc, která by nás mohla trošku trápit. Ta další je sluneční protuberance. Sluneční protuberance už je vizuálně nádherná. To, když vidíte na slunci, na okraji toho sluníčka, tak jsou to obrovské krásné mraky, které si tam visí. Oni si tam visí od několika hodin, někdy po několik týdnů, ty rekordmani to zvládnou opravdu, opravdu dlouho. Na okraji vidíte krásně světle, ale můžeme je pozorovat i přímo v podstatě na tom disku, kdy jsou to takové většinou dlouhé, táhlé, tmavé hadi. Je to hustší, chladnější hmota. Zase pod slovem tmavější si nepředstavujte, nebo tmavější hmota, méně jako chladnější hmota jsem chtěla říct. Pod slovem chladnější si zase nepředstavujte něco, co je studený. Je to akorát chladnější oproti tomu spodnímu, co tam prozařuje. Protuberance si můžou viset.
Visí si tam, dokud se v nich něco magneticky nezmění. V tu chvíli se může stát totéž, co u té erupce. Prostě se utrhnou a letí. Co se stane, když to k nám letí? A co to potom udělá vlastně vůbec naší Zemi? Já vím, že jsem teď ten začátek tu fyziku shrnula hodně rychle, ale protože to není to, čemu se chceme věnovat úplně tak do detailu, my se chceme podívat, co to dělá vlastně s náma a jak tyhle věci můžeme potom sledovat směrem dál do té naší historie. Ve chvíli, kdy se to teda utrhne, tak to letí k nám a narazí to na magnetické pole Země. Je to hmota, která vlastně sebou nese magnetické pole. To magnetické pole narazí na velký štít. A to je magnetické pole Země. Tam se spirálovitě některá většina částí se vlastně odkloní a jde úplně pryč. Některé části se ale dostanou v podstatě přes siločáry, které má se Sluncem společné, na ty póly a tam potom začnou vlastně interagovat s naší atmosférou. V tu chvíli vzniká to nejhezčí, co ze Slunce můžeme na Zemi pozorovat, a to je polární záře. Čím je ta erupce větší, čím je ta erupce větší, nebo čím je víc té hmoty, tak v tu chvíli vidíme ty polární záře větší a jsou vidět v nižších a v nižších zeměpisných šířkách. Kdo z vás viděl polární záři v České republice? Jo, paráda, jsou to lidi. Poslední polární záře v České republice byla vidět v březnu 2017. Byla teda jenom opravdu na severu a museli jste o ní vědět za prvé. A potom jste tam nesměli mít žádné větší město, které vám to přezářilo. Většina těch polárních září bohužel v České republice jsou spíš fotograficky viditelné. Ale bylo jich spousta, co bylo vidět i krásně pouhým okem. 2003, 2004 jsou focený, dokonce v 50. letech, kdy ta sluneční aktivita byla opravdu obrovská oproti té současné. Nemyslím oproti současnému minimu, kdy tam fakt nic není, ale i v těch maximech, tak pamětníci tvrdí, že polární záře 58-59 byla vidět téměř každou noc na obloze. Prostě ve chvíli, kdy jste věděli, kam se koukat, tak jste ji nemohli minout. Takže i v našich zeměpisných šířkách, a to jsme docela nízko, polární záře můžou být viditelné. No a nejenom samozřejmě na Zemi, ale polární záře můžeme pozorovat na každé planetě, která má magnetické pole. Tak se může stát, že když je na Slunci nějaká erupce nebo nějaká protuberance, která se takhle utrhne a letí k nám, tak a jsou třeba dvě planety tak jako za sebou, tak může vlastně postupně rozsvítit třeba i dvě planety. Prosím? Je, ale tam se může aktivizovat velká část. Ta protuberance sama o sobě nepadá úplně dolů, i když je to strašná spousta hmoty, protože je uvězněná v magnetickém poli. Vlastně ty siločáry, co pod ní vedou, ji nepustí dolů. A ve chvíli, kdy se tam něco magneticky stane, tak oni nejenom, že už nemůžou dolů, ale ještě získají dostatečnou rychlost na to, aby uletěli pryč. Tomu se říká výron koronální hmoty a může to být právě jak výsledek těch protuberancí, tak výsledek těch erupcí, kdy ta hmota získá dostatečnou rychlost a prostě uletí. Samozřejmě polární záře, erupce, protuberance, všechno to musí být, aby se to dostalo na Zemi v dost správný dráze. Že jo? Ve chvíli musí to být vlastně vzhledem, Musí ta země být vyloženě víceméně naproti, protože my jsme dost malinký. My vlastně se do průměru Slunce vejdeme 109krát. To znamená, ono teda ve chvíli, kdy je pravda, že ve chvíli, kdyby jsme byli blízko, tak máme větší problém, ale když máte celou tu hmotu z toho Slunce, představíte si to, že to je hromádka mouky, a fouknete do toho, protože to je to, jak se to potom rozletí, tak ve výsledku to, co vás trefí, už není vlastně úplně plná dávka. Ve chvíli, kdy to Zemi tak jako jenom trošku, mě teď nenapadá jiný slovo, než štrejchne, tak v tu chvíli v podstatě to není zase takový problém, ale může se stát, že jsme naproti a že v podstatě se tomu hlavnímu proudu nevyhneme. Ta pravděpodobnost není veliká. Všichni, co chtějí vidět polární záře, se těší a sledujou samozřejmě ve chvíli, kdy tam je nějaká větší skvrna, kdy tam co uletí, ve chvíli, kdy tam je fakt velká skvrna, tak se to sleduje neskutečným způsobem. Ale můžou tam být i samozřejmě ty negativní efekty, o kterých se hned budeme bavit.
jak zjistit, jestli jde vidět polární záře. Existuje krásná stránka, jmenuje se Aurora Service, na který uvidíte vyloženě měřák KP indexu. KP index je jakýsi index, který je sestavený z několika hvězdáren, kde oni vlastně měří magnetické pole a potom z něho dohromady ten index vlastně počítají. Ta hodnota se pohybuje teda od 0 až do 9. U nás, když už je 7, tak je dost velká pravděpodobnost, že aspoň fotograficky tu polární záři zachytíte. To znamená, když si to hlídáte, není to problém. Minimum mimochodem vůbec nemá smysl jezdit za polární září. Jakmile je maximum, tak vám stačí nějaký Švédsko, Dánsko a už nahoru výš nikam nemusíte. Ta, co byla 2017, já tam pak budu mít fotku, tu jsem viděla. Já jsem totiž náhodou jela na Faerské ostrově v roce 2017, bylo totiž úplné zatmění slunce. U nás bylo krásně vidět částečné a bylo vidět buď to ze Špicberku nebo z Faerských ostrovů. Takže jsem, protože na Faerských ostrovech byla větší pravděpodobnost, že bude hezky a nebyly tam medvědi, na rozdíl od Špicberku, že jo, tak jsem jela na Faerské ostrovy, takže tam bylo samozřejmě zataženo. Ale zase tam byla upřímo nad hlavou ta polární záře. To bylo něco neskutečného. Jakmile budete mít možnost vyrazit, tak opravdu vyražte, protože ten zážitek je naprosto neuvěřitelný. Já jsem si vždycky říkala, že jak vidíte, jak se to houpe v těch filmech nebo ve videích, že to jako zrychlují. Oni to samozřejmě o trošku zrychlí, ale není to o moc. Opravdu to není nic, opravdu je to docela dynamická věc. KP index dá se teda hlídat naprosto parádně a u nás není zase takový problém tu polární záři vidět. Tak, jaký to má teda vliv na naši planetu? Ve chvíli, kdy k nám něco takového přijde, mimo polární záře, tak máme tu samozřejmě vznik napětí na dlouhých vedeních, což může být v mnoha ohledech problém. Rok, dva zpátky dokonce vyšla studie od Michala Švandy, který měl informace od všech dodavatelů energie, ČES, E.ON a tak, a zjistil teda, že poruchovost v naší zeměpisné šířce způsobená sluneční aktivitou je mezi 5 až 8% v době maxima. To je už docela dost. Jo. Oni si to schválně teda samozřejmě u něho objednali, jedna z těch společností, a nesmí říct, u které společnosti, v jaký době, ale ten výsledek je prostě víceméně stejný všude. 5 až 8% v naší zeměpisné šířce může těch poruch je způsobený sluneční aktivitou. Potom je tu samozřejmě rádiové spojení. To šlo nádherně vidět v průběhu druhé světové války, díky čemuž vlastně naše hvězdárna Ondřejov částečně nebyla ani tak rozkradená, což se stalo v dalších různých hvězdárnách, hlavně poblíž hranic, protože my jsme měli krásný, nádherný postavený přístroj na pozorování slunce, jmenoval se spektroheliskop. Dostavil se v roce 1942, no a v roce 1943 v listopadu přišli Němci. Kdyby přišli dřív, pravděpodobně by ta hvězdárna nefungovala. Přišli v době, kdy už věděli, že slunce má vliv na rádiové frekvence. To znamená, že potřebují znát sluneční aktivitu, aby věděli, na jakých frekvencích se může Luftwaffe dorozumívat. Z naší hvězdárny se posílali a potom ještě z dalších hvězdáren samozřejmě, se posílali potom telegramy, ty máme všechny na hvězdárně, dokonce posílali se do Freiburgu panu Kiepenheuerovi, který z toho dělal předpovědi pro Luftwaffe. On teda jako vědec věděl, že to studuje a že jednou válka skončí a že to dělá spíš pro vědu, ale stejně se na tom podílel a Luftwaffe potom přesně věděla, na jakých frekvencích se může dorozumívat. To byla teda jedna z výhod, kterou tady ta strana měla, jo, protože to na druhé straně nebylo. Oni tady o té věci vůbec nevěděli a měli dost často problém s rádiovou komunikací a netušili proč. Radiace. Piloti, letušky, kosmonauti. Ve chvíli, kdy je větší sluneční aktivita, v tu chvíli je problém s radiací. Piloti, když dokonce je erupce, tak se vyhýbají vlastně polárním oblastem, jak to jenom jde. Snaží se to oblítávat, to znamená, potřebují víc paliva, potřebují v podstatě s tím počítat. Kosmické družice. Teď já si nepamatuju rok samozřejmě, proto to mám ještě chytrý papírek. 1979. Tak. Družice Skylab. Byla vlastně zničená právě proto, že se dostala do tohohle proudu hmoty. Ve chvíli, kdy si nepočítáte a právě vám tím prolítá ta družice, tak se zničí. Není to proto, že by to bylo nějak horký nebo něco, ale jak jsem říkala, tak
samotná ta hmota, která letí, má v sobě vlastně své vlastní magnetické pole. No to je jako kdybyste k té družici vdali velký magnet. Máte po družici. Totéž se ovšem může samozřejmě stát do budoucna. Ve chvíli dneska, jak máme spoustu družic kolem naší planety, které nám vysílají co? Internet, rádio, televizi, mobily, všechno. Tak ve chvíli, kdy přijde nějaká takováhle vlna, no tak je to jako kdybyste přiložili obrovský magnet. Ty u těch extrémních erupcí, jo, prosím vás, není to něco, co se děje každý den. Je to jako kdybyste přiložili magnet ke každý té družici zvlášť, přestane vám to fungovat. Jak se proti tomu bránit? Jediná varianta, mít stejný počet družic připravených dole na Zemi. To je samozřejmě nesmysl, to se nedělá, protože technologie jede pořád a pořád dopředu, takže oni mají maximálně 2-3, kdyby se nějaká rozbila, aby ji poslali nahoru. Takže tohle je samozřejmě extrémní varianta, kterou se stejně nepřítá. Pak... Ano? No, dalších. A to není jenom to, vemte si, co tam všechno lítá. Navigace, jo? A teď, co v autech, ale pro piloty navigace. To všechno může být ovlivněné tady tím. Kosmické družice, to jsem teďka říkala, migrující zvěř. Migrující zvěř je samozřejmě problém taky, i když my jako lidi máme pocit, že to se nás tak trošku netýká, dokud netrénujete holuby. Protože ptáci, který migrují přes moře, stěhovaví ptáci, nebo ty velké ryby, většinou to bývají kitovci, který vlastně migrují potom pod mořem, tak dneska už víme, kde berou tu orientaci. Oni mají v hlavě prostě kompas. Ornitologové proto dneska už mají i název pro tu část mozku, já se přiznám, že si ji nepamatuju, ale oni mají vlastně v hlavě kompas a díky tomu kompasu vždycky ví, kde je to magnetické pole. Co se stane, když přijde taková erupce nebo protuberance na Zemi? Geomagnetická bouřka. To nám nefungují ani nám kompasy. Ty ptáci jsou ztracený a prostě hejna jich umírají, když zrovna migrujou. Zase pravděpodobnost, že zrovna budou migrovat, když přijde erupce a přijde geomagnetická bouřka, není tak obrovská. Evidentně se jim to evolučně vyplatilo. Nenašli jiný způsob, ale pořád je tam problém. Stejný to s obrovskými rybami. Dokonce je dost pravděpodobné, že ten důvod, proč se nacházely ryby na plážích, jeden čas toho byly plný noviny, že vždycky na té konkrétní pláži skončí prostě hejno ryb, tak to je ten důvod, že oni prostě migrovali okolo ve chvíli, kdy přišla tady ta vlna, kdy vlastně vznikla geomagnetická bouře a oni už byli tak zmatené, že nevěřili ani tomu svému hloubkoměru a skončili vždycky na té stejné pláži, protože to bylo nejblíž té Mělčině. Kdyby byli o kus dál, tak se sice zamotají, ale tam už je furt hloubka a nedostanou se na Mělčinu. Takže tohle všechno má vliv na tu migrující zvěř. Měli jsme už my nikdy nějaký problém? No asi měli, protože jinak by se tím nikdo nezabýval. Největší erupce, kterou jsme zažili jako lidstvo, kterou si pamatujeme, byla v roce 1859. Kdyby takováhle erupce nás dneska zasáhla, tak máme neskutečný problém. Říká se tomu Carringtonova událost, protože ji pozoroval pan Carrington, který zrovna kreslil slunce a v tu chvíli se mu objevila když kreslil ty skvrny, tak se mu tam objevila taková velká bílá čára, taková velká bílá oblast. Takže to rychle zakreslil. Běžel si sehnat světka, protože dneska to vyfotíte a máte to jasný, že jo? Ale v té době to nebylo tak úplně možné. Fotografie sice existovala, ale nebylo to nic běžného. A než dobíjel se světkem, tak už to tam nebylo. 2 dny na to ovšem byly pozorované obrovské polární záře, které byly pozorované až v Karibiku. A dokonce se traduje, že ve skalistých horách se zvedli v noci horníci s tím, že je ráno a šli snídat, protože bylo takové světlo, že prostě že si mohli číst noviny prostě v tom světle. Telegrafy začaly zlobit. Operátoři telegrafů byly popálení a telegrafy, které nebyly připojené, byly bez energie vysílány smysly po celém světě. Některé, ne všechny, ale některé začaly vysílat. Neuvěřitelná věc. Umíte si představit, co by to udělalo dneska s naší technikou? Hrozný. Tak, další věc, co se stala, byla v květnu 1921. Tam byla erupce, která dokázala vyhořet pravděpodobně, schořelo telegrafní vedení, věž kontrolní, která to tam měla a úplně to zlikvidovalo městskou železniční dopravu v New Yorku.
ze stejné erupce chytli telefonní sítě ve Švédsku a zase tam byl problém a nějakou dobu byli úplně bez spojení. Co ovšem se zapsalo do paměti hodně lidem, tak to je rok 1989. Tam totiž v březnu byla obrovská erupce, která způsobila tím, jak se vede opravdu teda napětí, jak se objevuje napětí na dlouhých vedeních, tak způsobila to, že se během minuty a půl vyply pojistky a transformátory, které pořád vydávaly energii, vyráběly, ji neměly kam posílat, takže vyhořely. Byl úplný blackout v Quebecu, to je asi třetina Kanady, a trvalo 9 hodin, než se zaply první záložní zdroje. Některé rodiny v horách byly bez elektřiny ještě půl roku. Ne, že by nebyli varovaní, teda v Kanadě, jo. Oni věděli, že něco má přijít, že aktivita je velikánská, že to je problém. A že jsou blízko magnetického polu, takže jsou na ráně. Jenomže když vědci varují jednou, varují po druhý a furt se nic neděje, tak potom ty lidi mají pocit, že to vlastně není problém. Proč bychom měli být připravení, když vždycky řeknu, on je bude problém a nic se neděje. Až se jednou něco stane, no a najednou je to fakt průšvih. Díky tomu dokonce vznikl celý nový obor, který se jmenuje kosmický počasí a vlastně věnuje se jenom tady té problematice. Dobře, ale jak k tomu teda přistupovat? Jak přistupovat k tomu problému, že máme nějakou sluneční aktivitu, která nám z dnešního hlediska docela může uškodit? Protože když se něco takového stane v tom nejextrémnějším případě a že díky současným díky současnému výzkumu víme, že taková erupce přijde vždycky zhruba jednou za 500 let. Jo. Průšvih je, že ono to může být jako stoletá voda. Taky se říkalo, že stoletá voda přijde jednou za 100 let a potom to přišlo dvakrát za sebou. Že jo. Když to přijde zhruba jednou za 500 let, stejně se na to musíme nějak připravit. Ty nejoptimističtější dohady říkají, že i kdyby nám vyhořela elektřina a zlikvidovaly se družice, tak se zvládneme civilizačně vrátit zpátky asi za 7 let. Ale když jsem prováděla pána, co pracoval v elektrárně, tak zakýval hlavou a říkal, to je opravdu optimistické. To je nesmysl, s tím nepočítejte. Co se stane? Panika. Lidi se nedovolají, nedozví se, co se děje, která pije. Teď prostě, kde máme peníze, kde máme tyhle věci, jak se k ním dostaneme, jak se dozvíme, co se děje, panika. Takže dokonce existuje už i krizový plán, jak by se mělo postupovat. Jenomže kdo ten krizový plán bude plnit? Lidi, co budou v panice. Takže to je všechno otázka. Samozřejmě vás nechci úplně takhle strašit, ale může to nastat. Jak tomu teda přistupovat? Jak zkoumat, kdy to přijde a jak to přijde? No těch možností je několik. První z nich je samozřejmě studovat hvězdy, které jsou podobné Slunci. To znamená, víme, jaký je naše Slunce typ. Můžeme sledovat ty hvězdy, které jsou stejného typu, sledovat, v jakém jsou současné době vývoji a jak vlastně pokračují. Ty hvězdy jsou ale daleko, to znamená, pokud nemají vyloženě super erupci, kterou zaznamenáme až tady, a jakože i to už pozorujeme, tak pokud to není něco takhle výrazného, tak se to kolikrát až k nám nedostane. Další varianta je samozřejmě využít ty družice. Máme tam družice nahoře. Družice každou chvíli, každých těch 12 sekund, minimálně ta SDO, mimochodem to jsem řekla, to je zkrátka Solar Dynamic Observatory, jo, tak pozoruje, fotí Slunce v různých nejrůznějších filtrech. Máme to ve vysokém rozlišení, obrazovým ve vysokém rozlišení, časovým, tak to není problém. To znamená, že se potom objevují vědci, kteří se přímo specializují jenom na konkrétní aktivitu, na sluneční skvrny. Proč? Protože v těch oblastech vznikají ty erupce. Na samotný ty erupce, na protuberance. Potom stačí, když tam někde něco bouchne nebo se objeví zajímavého a oni se tady tomu konkrétnímu jevu opravdu věnují do detailu, abychom pochopili, jak ten jev vzniká, jakým způsobem se to chová a co s tím dál. Jenomže to nám nemusí pomoct úplně, že jo? To není jediná věc. Když se podívám na Slunce dneska, to jste viděli, tam nic není. To znamená, musíme se koukat i na to chování Slunce právě dozadu. To znamená, jak se chovalo dál, jak se vyvíjí a jak se možná tím pádem vyvíjet bude. Pochopit celé chování toho Slunce. Tak, no a to už je ten třetí bod. Studium vývoje sluneční aktivity v minulosti. Já tady mám schválně
detektiva, protože upřímně to je dost často detektivní práce. Já se zabývám v současné době tím, že scháním kresby sluneční aktivity z oblasti nebo vůbec území bývalého Československa a můžu vám říct, že to je občas docela sranda. Někdy se člověk dostane ke kresbičkám, neví, z jakýho je to dalekohledu, někdy kolikrát neví ani, z jakýho je to místa, někdy neví, co to je za pozorovatele, jestli se tam ty pozorovatele měnili. A to je všechno věc, která je docela důležitá. Tak, než přistoupíme k té historii jako takový, je potřeba si nejdřív vysvětlit dvě věci, které se tam ukazují nejvíc. Jedno z nich je relativní číslo. Když totiž chceme se podívat na aktivitu dozadu, tak musíme vědět, jak ji chceme porovnávat. Pan Wolf přišel s takovou krásnou variantou, kdy vymyslel relativní číslo, index aktivity, kde on se vlastně rozhodoval, jestli, když se podívám na slunce jako takové, v době, kdy ještě neexistovaly, prosím vás, úplně filtry a podobné věci, jestli je důležitější úplný počet všech skvrn na slunce, nebo jestli je důležitější počet těch skupin, které tam jsou, co vlastně je podstatnější. A rozhodl se pro takový kompromis. Takže vymyslel vzoreček, který říká, že teda vynásobíme 10x počet skupin a přičteme k ním všechny skvrny, co na tom slunci jsou. Tak tady jenom pro představu, to je graf relativního čísla z Ondřejova od roku 1949, do 2018, to už bych taky mohla zaktualizovat, kde teda je to právě přesně velikost toho relativního čísla. Tady už můžete vidět krásně ten cyklus. Minimum, maximum, minimum. Ten cyklus má teda 11 let, to už jsem říkala. Můžeme ho považovat i za 22-letý, podle toho, jestli je pro nás důležitý od minima do minima, anebo od chvíle, kdy se nám sever vrátí zpátky nahoru na sever. Jo, takže se o ní mluví někdy jako o 11-letém, někdy o 22-letém, ale ve výsledku je to ten stejný cyklus. Tady si můžete všimnout, to je ten 58. 59., jak jsem říkala, že ty polární záře byly vidět relativně pořád. Prosím vás, tady ta mezera to není, že by slunce zhaslo, to se jenom u nás přestalo na chvíli kreslit. Druhá věc, kterou ještě budu používat, je motýlkový diagram. Tomu se říká motýlkový právě pro ten tvar, protože to opravdu vypadá jako motýlci. A je to vlastně výška těch aktivních oblastí, těch skvrn vůči, nebo na tom samotném slunci. Takže tady máme rovník, tady máme nějakých 40 stupňů severní šířky, 40 stupňů jižní šířky a ty sluneční skvrny se vždycky na začátku cyklu objevují nahoře a v průběhu, tady máme čas, v průběhu v podstatě toho cyklu se objevují níž a níž, až jsou v podstatě u rovníku. Ten další cyklus zase začne nahoře. Tak to prostě je a tady je zase pro představu od nás z hvězdárny. To dole, prosím vás, to nejsou roky. U motýlkového diagramu se obvykle udávají sluneční dny. My sluneční dny počítáme od roku 1872 a mají cyklus 27,27 dnů, což je teda otočka vůči Zemi. A tohle v podstatě dneska jsme ve dni 22035. Tak, tady mám časovou osu. A mám tu právě ukázku toho, kam se můžeme dostat. To, co je pro nás dneska jako nejzajímavější, pro ty lidi, kteří opravdu zkoumají do detailu skvrny, zkoumají do detailu protuberance, erupce. U protuberanci to tak není, úplně u erupcí to tak je. Ty potřebují takzvaný magnetograf. To je rozložení magnetického pole, kde ty siločáry jdou nahoru, kde jdou dolů, kde jsou ty znamínka. To jsme začali reálně vyrábět, tady ty typy snímků se nám podařilo vyrábět až někde, vytvářet asi někdy v 50. letech. To se dostaneme teda tam. Když bych to vlastně prodloužila o fotografie, tak jsme někde v roce 1872. Tam se začalo pozorovat na Mount Wilsonu a to už jsme docela daleko, řekněme. Ale zkuste si to vidělit 11 lety. Najednou zjistíte, že těch cyklů není tolik. Ani v průběhu lidského života těch cyklů není tolik. Sam pan Perek, který má 100 let, tak ten jich zažil vlastně všude 9, kolik z nich si pamatuje. Je to trošku problematický. U těch kreseb se dostaneme, u těch fotografií se prostě dostaneme jenom tam. Dál už to nejde. Dál ty fotografie neexistovaly. Kam teda dál?
do kreseb. Předtím, než samozřejmě byly fotografie, tak si lidi psali poznámky a dělali kresby. Tam se dostaneme ještě, co úplně nejdál se, co se opravdových kreseb týče, dostaneme samozřejmě, jo, tady je, jak to potom vypadá, když se kreslí. Dostaneme ke Galileovi. Tam se o tom dá polemizovat, protože o prvenství se hádají doslova čtyři lidi. Galileo Galilei je nejznámější, pro toho tu mám. Nedá se říct, že by, je to složitý, kdo byl opravdu první. To by člověk musel mít stroj času a podívat se tam přímo. Mimochodem nebyl první, který v tom období pozoroval skvrny, ale byl mezi těma čtyřma, co je pozorovali dalekohledem. V tom období totiž pozoroval skvrny ještě člověk, který se jmenoval Martin Bacháček. Takový krásný český jméno. Pozoroval skvrny s Keplerem, skvrnu s Keplerem v Praze. Je to taková skoro Cimrmanovina, protože oni mysleli, že pozorují transit Merkuru. Jednalo se o to, že transit Merkuru měl být v té době v listopadu a oni měli za to, že ve tři hodiny zhruba by měl být ten transit a přes dírkovou komoru sledovali nějakou tmavou věc, která na tom slunci opravdu byla. Ale měli to špatně spočítaný, transit Merkuru začal až někdy kolem 16:30 odpoledne, a to už je v listopadu slunce vlastně po západu. Takže museli pozorovat skvrnu. V následujících dnech bylo zataženo, tak nepřišli na to, že pozorovali skvrnu, zůstali u toho, že to byl transit Merkuru, a tak jsme přišli o to prvenství. Ale neměli jsme to dalekohledem, oni už pozorovali dalekohledem. Tam se stala zvláštní věc v tuhle dobu. Tam totiž přišli na to, že slunce není dokonalý. Do té doby bylo slunce dokonalý, že jo? To byly božstva. To bylo něco, co prostě bylo, nemůžu říct nehybného, protože my jsme se samozřejmě, slunce se samozřejmě otáčelo kolem nás, ale představa, že by se slunce otáčelo kolem své osy, nebo že by na sobě mělo skvrny, no to bylo něco nemyslitelného. Takže tady teprve lidi zjišťovali, že slunce není dokonalý, že se otáčí a že se dokonce mění. První kresby, které můžeme říct na území Československa, které byly, řekněme, systematičtější, abych teda nemluvila jenom o světě, tak začínáme 1872. Ty máme, to bylo na hvězdárně v Hurbanově, tehdy stará Děla, tam to pozoroval Maďar, který se jmenoval Konkoli, já to určitě vyslovuju špatně, ale ty kresby máme, jsou digitalizovaný, jsou uchovaný v Debrecenu na hvězdárně, odkud teda Konkoli pocházel. Potom pozoroval, ty nemáme, o ty už nějakou dobu tvrdím, že napíšu, ještě jsem to neudělala, pozoroval George Mendel. My máme George Mendela spojeného spíš s biologií, s genetikou, ale on byl jeden z prvních lidí, který propojil sluneční aktivitu s polárními zářemi. Jo. A pozoroval opravdu slunce, jsou schovaný v archivu v Illinois. A potom tu byl baron Arthur Krauss. Když už jsem nakousla Cimrmana, tak to byl opravdový Cimrman, protože ten člověk vlastně první motocykl na území Rakouska-Uherska, pomáhal stavět letiště v Pardubicích, pomáhal stavět první cyklotrasu, napsal asi dvě divadelní hry a je to člověk, který založil první popularizační hvězdárnu ve střední Evropě pro lidi. No a pozoroval slunce, cestoval, pozoroval slunce, měl takovýhle krásný dalekohled, to je opravdu fotografie od něho z hvězdárničky a to je opravdu jeho kresba, který jsme teda snad, doufám, všechny dali plus minus dokupy. To je opravdu jeho kresba toho slunce a když náhodou nemohl být tam a nemohl kreslit tam, tak se sebou aspoň tahal olejem plněný hranol, kterým se snižoval intenzitu toho světla. Jo, to šlo. A kreslil si v podstatě sluníčko i na cestách do pozorovacího deníku. Takže ten kreslil, pokud to šlo, pořád. Takže to jsou začátky systematického pozorování slunce na území Československa. Tak, doplnila jsem to o kresby. No ale tady je problém, že jo? Za prvý je tam kupa mezer, to vidíme všichni, protože nemůžeme mluvit úplně ve všech ohledech o systematickém pozorování. A pak, kromě toho, je tam ještě dalších pár ale, který si hned řekneme. První z nich je, data nikdy nejsou nezničitelná. Ono se možná kreslilo, ono to možná někde je, nebo bylo, ale data hoří, papíry hoří. Papíry se můžou utopit a papíry se můžou vyhodit. To je základní problém i dneska. My jsme na Československu kresleli, my jsme na Československu dělali takových věcí, co se týká slunce, ale často se ty data dneska už blbě schání i 20 let zpátky.
natož nějakých 300 let, že jo. Takže data nejsou nezničitelná. Tady to je příklad něčeho, co se dalo zachránit. Vlastně Harvard měl obrovitánský, nebo pořád má obrovitánský archiv. Před pár lety napadlo, že by to mohli začít digitalizovat. No a hned na to, co to začali digitalizovat, tak asi půl roku, no tři čtvrtě roku na to měli obrovský záplavy. Takže jim došlo opravdu, nakolik to má obrovský smysl. Podařilo se jim většinu z toho zachránit, protože to byly skleněné desky a u těch to není zase takový problém. Zaplavit ten papírový archiv, tak většinu z toho nedají. A ano. Digitální nosiče zničí. Erupce digitální, ano, proto... Proto všechno tisknu. Proto všechno tisknu. Je to pravda, že to je problém. Já co můžu, tak mám vyčištěný. I když digitalizuju, samozřejmě negativy máme, i my máme skleněné disky na hvězdárně, tak to prostě v žádném případě nevyhazuju. Já jsem tomhle kramářka, když se přijdete podívat na den otevřených dveří do kanceláře sluneční patroly a zeptáte se, tak to stačí takhle otevřít jedny dveře, druhý dveře, tady je takhle prostě spoustu papíru, krezeb, tady je takhle kilometry negativů, tady jsou ty skleněné desky, tady je kupa deníků, který ještě jsem samozřejmě všechny neprošla, ale ty věci je jednodušší vyhodit, než je potom zpátky získat. Je to neskutečný problém. Já tam dokonce jsem zdědila kupu materiálu, který jsem ještě nezvládla zdigitalizovat. To těžší bude problém, protože některý jsou na 3,5 palcových disketách, to se ještě dá. Těch 5¼ palcový diskety, to už je problém. Navíc na nich už ty data ani nemusí být, protože i tohle má svoji životnost. No a největší průšvih mám teda s digitálníma kazetama. Digitální VHSky. Já mám jak ty malinký, tak ty veliký. A většina redukce jsou na ty střední. Takže to ještě budu uvažovat, co s tím, protože když ty data nevytáhnu teď, tak čím to bude dál a dál, tím to bude horší, tím se budou míň jako objevovat varianty. Se zkusím, vím, že v televizích, v české televizi, nebo tak v těch studiích mívají většinou něco, čím by to šlo přehrát, tak uvažuji, že je kontaktuju, protože jinak ty data už prostě nevytáhnu. To je skoro muzeum záznamových zařízení, prostě od papíru přes desky, skleněný opravdu ke všemu, i na CDčkách. CDček už jsem to vytáhla, to není problém. Ale jinak je to průšvih všechno. Kresby. Když se podíváte, tohle je kresba z roku 1947, neskutečně nádherná skvrna teda. Takhle velká krásná skvrna tam od té doby ještě nebyla. Neuvěřitelná věc. Některé ty skvrny dokonce samozřejmě umřou po pár minutách, některé zvládnou několik otoček, jo. Prostě ty dokážou žít a opravdu, myslím, že opravdu ta otočka, to je těch 27 dnů, jo. Takže ty zvládnou opravdu žít i několik měsíců. Co je za problém obecně u kreseb? Když se dostanete k ty haldicích papíru, jo, a už je máte všechny zdigitalizovaný a přejmenovaný, tak první věc, která vás tu chvíli zajímá, je za prvý, jestli ten člověk opravdu zaznamenal, jak ten papír měl. No, protože když ho dáte za ten dalekohled a nakreslíte, co tam vidíte, tak ten papír mohl být takhle. Jaká je orientace, jestli ty data vůbec jsou vlastně použitelný mimo toho počtu těch skvrn. Pak je tam vůbec otázka toho, jestli zapsal, jak vypadal vzduch, jak vypadal obraz. To znamená, když se to hodně vlní, no tak toho nakreslím 4x méně, než když mám klidnou oblohu, že jo. Pak je docela důležitý vědět, kdo to kreslil. Protože když mám kresbu, když mám stabilního pozorovatele, tak tomu budu věřit víc, než člověku, co si to jednou vyzkouší a už se k tomu v životě nevrátí. A jsou tam věci, které jsou neskutečné. Když se budete dívat na to, jak jeden člověk kreslí v průběhu života, co se může stát? No, vedle otevřou továrnu, začnou tam výpary a máte zase úplně jiné podmínky, když on si toho zase tolik během na začátku nadává první rok a pak už si toho tolik nevšímá. Nebo začne slepnout. Našla jsem, nebo já ne, kolegyně, aby byla přesná, našla nádhernou kresbu. My jak je digitalizujeme z celého Československa, tak občas se smějeme těm poznámkách. U jednoho bylo napsáno, dnes poprvé pozoruji s brýlemi, obraz se výrazně zlepšil. A to člověk neví, jestli ty předchozí od toho člověka může vyhodit, nebo co teda tady s tou variantou. Výborný bylo, dneska pode mnou někdo dělá táborák, asi ho zaškrtím. Jo. To zase na Slovensku v Novém Kysuckém městě, výborný.
jak jsou u zahrádek někdy. Takže někdy teda se člověk i pobaví, ale někdy neví, co s těma předchozíma, když do té doby neměl brýle. Někdy vidí, že ty kresby se zhoršily sami o sobě. Co se stalo? To je skoro na to zkoumat, kdy se tam co postavilo, jestli se tam něco nevydláždilo, nevybotonovalo, jestli se tam nezměnila prostě samotná ta podstata toho okolí. Takže k těm kresbám je potřeba jako přistupovat někdy dost opatrně. Tohle je teda baron Arthur Kraus. Tohle kreslili na hvězdárně u nás v Ondřejově Němci. Pravděpodobně to byl, my jsme tam měli, jako, co se týká slunce, zřejmě jenom jednoho pozorovatele, co jsem vyzjišťovala, tomu se říkalo Punťa, protože byl vojín a chtěl získat vyšší hodnost a furt tam běhal za tím vyšším hodnostářem jak pejsek. Tady to je teda Kadavý, to je Petřín a tady to je Ladislav Šmíd, to je jeden z největších pozorovatelů slunce, kreslířů u nás. On pozoroval 66 let. Jo? On opravdu začal, teď bych hlala někdy v 17. Kdy začal Ladislav Šmíd kreslit? V 17, v 15 letech? Ve 20. No a kreslil prostě, dokud to šlo. 66 let. To je opravdu celoživotní práce. Neživil se tím, to byl prostě koníček. U něj to někdy taky sranda, on když mu došel papír, tak to otočil a kreslil z druhé strany. Takže k samotným těm kresbám je potřeba přistupovat opatrně. Tohle je počet pozorovacích stanic, o kterých víme na území Česká a Slovenska. Jo, tady na začátku je ten Konkoli, pak tam někde do toho vstupuje ten Mendel, to je spíš odhadnutý podle toho, co víme, protože my nevíme, co je přesně v tom archivu v Illinois. No a pak už ty údaje docela rostou. Samotná ta popularita té kresby je vlastně naprosto jasná. Vám stačí dalekohled. Dneska se říká 6 cm, v roce 1918 doporučovali 3 cm veliký, široký. Potřebujete papír, tušku a dokonce existuje, našla jsem nádhernou metodu, jak to kreslit s dalekohledem, který nemá hodinový stroj. Chci to určitě vyzkoušet, to je, totiž musí být docela sranda. Ale ideálně je dneska hodinový stroj. To znamená, aby ten dalekohled vlastně hlídal to sluníčko a putoval s tím, jinak vám ten obraz samozřejmě utíká. To znamená, to není nic, co by si dneska běžně člověk nemohl dovolit. A přitom děláte věc, která má vědecký základ, která se může vlastně dostat dál a má smysl. Hlavně má smysl. Proč? Protože když jsme měli tam tu časovou osu, tak jste si mohli všimnout, že ty samotné fotografie končí 1872. To by možná znamenalo, že od roku 1872 můžu používat jenom fotky a předtím jenom kresby. To není úplně pravda. Zkuste si porovnávat jenom ty relativní čísla z fotek a z kreseb. To nejde. Tam už je jiná metoda. To už nemůžete. Musíte se zase vrátit, jakoby musíte pokračovat v těch kresbách. Potřebujeme jednu metodu. Jo. Čím díl budeme kreslit, tím díl budeme mít jednu metodu a tím díl můžeme v podstatě zkoumat to slunce jednou metodikou. To je výborná věc. Další věc je ta, že teoreticky za to by se možná mohlo najít nějaká korelace, nějaký koeficient, korelace je špatné slovo samozřejmě, koeficient mezi nějakou fotografií a kresbou. Jak chceme ty fotografie zpracovávat? Taky to budeme počítat jako ručně. Když to projedete přes počítač, tak ten neví, tady je špatný pixel, to bude možná skvrna, tady je špatný pixel, to bude možná... Ne, to prostě není to vůbec jednoduchý. Dokonce už jedna studie zkoušela, no, u nich určitě bylo víc, ale já vím o jedný v Česku, která zkoušela reálně to zpracovávat, ty fotografie sériově v počítači a dopadlo to katastrofálně, protože to prostě není možný. To i tak by si musel sednout člověk a počítat to, aby se mohl najít nějaký koeficient mezi tím. Dokonce v Debrecenu je vědkyně, jmenuje se Judith Murakozy, která začala právě na fotografiích. Ona řeší to, že, a to tady o tom zase tolik mluvit nebudu, ale že to slunce si v průběhu toho cyklu jakoby vždycky vybírá jednu polokouli, na který bude aktivnější. Tomu se říká asymetrie. A ona začala teda na tom, že bude na těch fotografiích a když to chtěla protáhnout dál, tak jí došlo, že už nemá kam. Takže přešla na kresby a protahuje i tu celou práci zpětně do dneška na ty kresby, protože musí použít jednu metodu. Nemá tam nic jiného. Nejde to jako, jak by
musela vypalovat na papír nějaký aktivní, nebo něco takového? To už jsme zase u fotografie. Ten obraz toho slunce? Tam je jeden problém, a to je ten, že mezi tím, co mozek si pamatuje, tak fotka má asi nepamatuje. Když máte, to zní divně, ale když máte vzduchové bubliny, tak na té fotce se vám v tom jednom okamžiku zachytí každá bublina. Když to ten člověk, když u toho stojí, tak nakonec ve výsledku je schopný zakreslit kolikrát mnohem víc detailů, než i na té fotce. A to je způsobený opravdu tím, že oko si pamatuje, mozek si pamatuje a i to oko má větší dynamiku, takže jsme schopni opravdu dojít, když jste zkušený pozorovatel, k mnohem detailnějším výsledkům než ta fotografie. Zkouší to všude po světě, nemají šanci, pořád je tam ten člověk jako pozorovatel zapotřebí. Jenomže pak to nastává ten průšvih, který je, když chceme ty data spojovat. Máme kupu pozorovatelů, máme kupu stanovišť. Každý stanoviště má nějakou svoji specifickou vlastnost. To znamená, je tam někde beton, tamhle je kus továrna, tohle je v lese, tohle je dobrý. Tady máme pozorovatele, ten nám začal slepnout. Tady máme pozorovatele, tomu se zvědala zkušenost. Jak ty data spojit a co s tím dělat? Když Wolf vymyslel relativní číslo, tak to vypadalo všechno strašně jednoduše. To je polovina 19. století. On prostě obeslal hvězdárny, o kterých věděl, postupně se začaly nabalovat další hvězdárny, všichni mu do Curychu začali posílat svoje relativní čísla. On vlastně jim dal nějaký koeficient vzhledem k sobě. No a potom vlastně začal na základě toho, když nemohl, byl nemocný, měl technický problém, jenom simulovat z těch ostatních hvězdáren svoje pozorování. To vypadalo v té době jako strašně super nápad. Dneska je to průšvih. Tohle je totiž taková dnešní představa relativního čísla. Vy znáte se v tom? To je průšvih. To, co je, tady mám to taky zase chytrý papír, to, co je oranžový, tak to je, ono to je tady doblbě vidět teda. To, co je oranžový, ono se to potom protíná s tou růžovou teda, jo. Takže tam ta růžová je výškoukám. Ale to, co je oranžový, to je to původní, co se počítalo od Wolfa. To je ta původní metodika. Potom se ale přišlo na to, když se to přesunulo jinam, že pozorovatel před pár lety začal slepnout. To je ono. Když simulujete někoho, kdo slepne, no tak celá ta řada začíná slepnout. To je špatný, že jo? Na to přišli relativně nedávno, takže to začali přepočítávat. A když se na to přišlo, tak se objevilo víc lidí, co se rozhodlo, že to bude přepočítávat. Takže ty čáry jsou podle toho přepočítávání od různých lidí. Ale co z toho je teda pravda? Když vezmu kupu údajů a různýma metodikami je spočítávám, co z toho je teda pravda? K čemu je to vlastně vůbec dobrý? Vědět, co z toho je pravda. No my potřebujeme zaprvé vidět, jak jsou velký různý ty maxima, abychom viděli, jak se to slunce opravdu chovalo v minulosti. A za druhý, to jsou věci, které se dávají třeba do simulací různých modelů toho, jak se to slunce chová, jako meze do integrálů v různých složitých vzorcích, které tam potom fungují dál. Když už tam ty čísla dáme špatně, no tak nám to nemůže vyjít. Tak, pak je tady samozřejmě další věc a to je to, že ta technika samotná je lepší a lepší, dalekohledy jsou lepší a lepší, takže k těm datům je potřeba navíc přistupovat, takže ji nemůžeme porovnávat úplně, ale musíme si je reálně vyrovnat vzhledem k zlepšující se technice, což je teda samozřejmě další problém. No najednou ta práce s kresbama, která na začátku vypadala jako docela dobrý nápad, už není tak jednoduchá. Je tam ještě zajímavá další věc, tady totiž je docela velká mezera. To je ten důvod, proč tam začala opadávat mimo jiný i celá ta chuť pozorovat, protože na slunci najednou nic nebylo. Tomu se říká Maunderovo minimum a je to období, kdy opravdu vlastně docela dost dlouhou dobu slunce nemělo jedinou skvrnku, nebo ji tam měla jenom tak, jako aby se neřeklo. Na tu dobu spadá takzvaná malá doba ledová. To je období, kdy byly místa, kde v Německu na některých místech vůbec nerozmrzaly řeky, takže se tam měsíc co měsíc dělaly trhy. Pak, když začalo být teplej, tak to bylo překvapivý, trhy museli zrušit. A je to období, který není jediný takhle dlouhý, my jich máme v historii víc. A na většinu z nich spadají doby ledový, malý. Ten fyzikální podtext tam neznáme, jenom to je empirická věc, kterou víme, že tak prostě funguje. Tak, kam dál? Dobře, takže kresby by fungovaly, kdybychom věděli, jak k ním přistoupit.
Další varianta jsou polární záře. To je teďka věc, se kterou přišel Japonec, jmenuje se Hisashi Hayakawa. Je to výborný člověk, němu asi 32, umí 8 jazyků, má doktorát z historie a teď si dodělává doktorát z astrofyziky. A on nejenom, že umí těch 8 jazyků, ale ještě umí jejich historické varianty. Takže on dělá, mimochodem to je ta fotka z polární záře 2017, co jsem měla nad hlavou. Takže on prochází historické záznamy a hledá, kde byly polární záře. A hledá, jestli to byly reálně polární záře, jestli v té době, podle toho, co my víme, mohlo být maximum, nebo jestli to je jenom halo. To znamená, halo vypadá asi takhle, to je v podstatě atmosférický jev, kdy se nám kolem slunce udělá kruh, protože v té historické řeči pro halo a pro polární záři je relativně stejné slovo. Takže on to celý prochází a v současné době už má zmapovaný 8. století pro různý místa, protože on když zjistí, že tam byla polární záře, tak vleze do archivu v Americe, jestli tam nejenom v Japonsku, jestli i tam mají tu polární záře viditelnou, protože tam musela být pozorovatelná, jestli ji viděli v Japonsku, jestli ji viděli tam, no a jestli ji viděli na druhé straně, protože ty polární záře jdou vždycky vidět z obou stran ve stejných zeměpisných šířkách. Takže on potom jede po těch záznamech. A dokáže z toho najít neuvěřitelné věci. Co je problém, je samozřejmě ten, že zrovna v 8. století to nemůže udělat pro celou zemi. Že? Afrika, tam se na písmo můžeme rovnou vykašlat. 8. století, v té Americe to bylo taky složitý, takže tam se vlastně většinou jedná jenom o místa, kde opravdu byly nějaké záznamy. To teda asi taky nebude úplně ideální způsob, jak se dostat dál. To jsme furt jenom kresby, že jo, začátek 17. století, pak nějaký možná základy v rámci těch polárních září. My se samozřejmě můžeme dostat ještě o kousek. A to jsou ty stromy. Lidi mají krátkou paměť, stromy ne, stromy si ukládají. Stromy si ukládají všechny informace do letokruhů. Je to věc, která je tam nádherná, vzniká úplně každý rok. Věda, která se zabývá tady těmi letokruhy stromů, se jmenuje dendrochronologie. Ona je to věda trošku, řekněme, exaktní, destruktivní v tom slova smyslu, že ve chvíli, kdy prostě to buď jde a z toho stromu ty informace vyždímete, anebo to nejde. Tečka. U těch stromů je potřeba na začátku vědět třeba, kdy byly pokácený. Nebo aspoň částečně tušit už na začátku, do kterého století by mohly zapadat, aby se dali porovnávat už s těma, co byly pokácený. Není to jednoduchá věda a překvapivě motivace na začátek celé té vědy, toho vědního oboru, ani tak nebylo lesnictví nebo klimatologie, což by tak člověk čekal, ale byla to opravdu astronomie. V polovině 19. století byl astronom Douglas, který v Americe, který ho napadlo právě, že, teď doufám, že nekecám to století, ne, určitě to bylo takhle, právě ho napadlo, že by ve stromech mohly být informace o sluneční aktivitě. On šel vyloženě za tady tou otázkou. Nebyl teda první, koho napadlo, že by ve stromech se mohly ukládat historické záležitosti. První, kdo má záznam o zkoumání letokruhu, je už Da Vinci. Teda ještě William Herschel dokonce přišel s takovou myšlenkou, ale i když se tím zabývali, tak to nebylo nic, co by postavilo vlastně opravdový základy té vědy dnešní. Douglas teda přišel s tímhle a začal to okamžitě zkoumat. Jestli tam někde není možnost najít záznamy o sluneční aktivitě. Stromy jsou totiž z tohohle hlediska neuvěřitelné. Každý rok mají záznam. Není to závislý na počasí, není to závislý na lidech, ani na tom, jestli na tom slunci fakt něco je nebo není. No a přišel na to, že opravdu tam krásně kopírují ty stromy 11letý cyklus. Já teda říkám celou dobu, že 11letý, jo, ale to je samozřejmě průměrná hodnota. To slunce si neřekne, a je to 11 let, pojďme to změnit. Je to zhruba 8 až 14 let, v extrémních případech je to 6 až 17. Jo, takže těch 11 let je prostě vyloženě průměr. No a když ten strom to zvládne kopírovat po těch kresbách a po těch fotografiích, no tak to můžeme protáhnout zpátky. Problém je, že my vidíme, jak silný to bylo, ale netušíme, co se reálně dělo na slunci. To víme až z těch kreseb. Takže sice máme krásný záznam, ale netušíme, jak to slunce doopravdy vypadalo. Tak,
Letokruhy z tohoto hlediska jsou naprosto jednoduchý. Každý strom to má trošku jinak, v každé oblasti je to trošku jinak. Nejvýraznější jsou letokruhy v mírném pásu, kde je větší rozdíl mezi teplejším a chladnějším obdobím. Na jaře, kdy je víc vlhko, začnou ty stromy a oni se probouzí, vlastně začíná ten letokruh růst rychleji, takže je širší, řidší a světlejší. Jakmile přijde léto, je větší sucho, tak ta další část toho letokruhu je tmavší a je víc hustá. Může se stát, že u některých let vzniknou třeba dva letokruhy. To se stane ve chvíli, kdy třeba je pořád horko a sucho a najednou přijde krátký, ale dost intenzivní deštivý období. Jo, a pak to zase pokračuje v tom suchu. A najednou se nám tam objeví letokruh, který nám tam nedává úplně smysl. Ale je to neuvěřitelný záznam právě i celého toho počasí a všech těch let. Když je rok opravdu vlhký a horký, letokruhy jsou větší. Když je suchý, tak v podstatě jsou ty letokruhy zase menší. Dá se tam najít ledacos. Samozřejmě nejdál se dostaneme ke kruhu a ke středu a čím jsme dál, tím se dostáváme dál a dál od toho stromu. Jak se tam zaznamenává, že tam někdy najdete teda i když hořelo někde poblíž. Jo, to tam zaroste a prostě to vytvoří další vrstvu. Jak se tam zaznamenává potom ale teda ta sluneční aktivita? Zajímavá věc je, že k nám samozřejmě na Zemi neustále putují částice. Ty částice k nám neputují jenom ze Slunce, ty částice k nám putují z celého vesmíru. A většina z nich potom interaguje nějakým způsobem, nebo některé z nich interagují nějakým způsobem s naší atmosférou. Tam potom, ve chvíli, kdy přichází kosmické částice, vzniká v atmosféře, většinou se to dělá na izotopu vodíku 14. Ve chvíli, kdy je ale zvýšená sluneční aktivita, tak samotné ty částice ze Slunce v podstatě udělají takovou obálku kolem Země a ty částice z toho vesmíru, z toho zbytku, se k nám nedostanou. Takže toho izotopu vodíku 14 je tam míň. Čím je míň izotopu vodíku 14, tím větší je sluneční aktivita. Protože samotný ten strom si v sobě uchovává informace o atmosféře, tak tam najdeme v podstatě i tady ten izotop vodíku. Samotný ten prvek má poločas rozpadu 5730 let, takže to je vlastně docela i dlouhá doba a můžeme se dozvědět neuvěřitelnou řadu věcí. Tak, předpoklad samozřejmě pro dendrochronologie je, abych ten daný strom měl jeden letokruh za rok. Jo. Oni bývají stromy, který to nemají úplně tak jednoduchý, ale samozřejmě potřebujeme většinou strom, který je ve stejných, když řešíme nějaký období nebo nějaký místo, tak aby to byly ve stejných klimatických podmínkách, abychom v podstatě nevybírali stromy, který je tady v Americe a tady v Evropě. To potom nemůžeme datovat reálně nic. Nejčastěji se používají borovice, a duby a buky. Borovice, ne, duby a buky. Pardon. Samozřejmě ty informace se nedají získávat jenom z těch stromů, který spadnou. Samotná dendrochronologie funguje jako datování i u historických památek. U opravdové archeologie, v tom slova smyslu, že najdete někde nějakou část dřevěnou zakopanou na nalezišti. Ve chvíli, kdy vidíte část toho stromu a už vidíte krásně ty letokruhy, tak pokud z té doby máme nějaký strom, který spadl předtím, máme to s čím porovnat, tak z tu chvíli jsme schopni zjistit datování opravdu toho, kde to bylo. Takže takhle se datuje spousta věcí na náhradech, na zámcích, ve skanzenech, na těch nálezištích, ze kterých potom vznikají skanzeny většinou. Na těchto místech, z plotů, ze střech, z podobných věcí. Krásně se to všechno dá v podstatě zjistit. Jenomže čím my se dostáváme dál a dál v tom datování, to znamená, tam stačí pár let, že abychom to propojili, zjistili, že to je z tohohle roku, tak nám se to zase rozšíří na druhé straně o další kus a jsme schopni zjistit zase o pár let dál, jaká byla sluneční aktivita. No tak jsme schopni se dostat opravdu daleko. Není to teda jenom z těch krovů a tak, ale samozřejmě existují stromy, které žijí dlouho. To bohužel se České republiky netýká, ale takový sekvojovec obrovský žije i 3200 let. To je potom ale obrovská kronika toho, co se u nás na Zemi dělo. Jinak nepoužívá se jenom izotop uhlíku, ale používá se i berylium. Tady mám nejznámější
minima a maxima, který jsme zvládli díky letokruhům vyzjistit, nejenom díky letokruhům, ale tady ty dvě samozřejmě jdou vidět krásně i na kresbách. Zajímavý je, že to Daltonovo minimum, tam těch kreseb taky samozřejmě není tolik, vždycky, když to jde do většího minima, tak to trošku opadne, ale my už teďka máme kresby i z toho Daltonova minima, zase díky tomu Japoncovi, já už zase nevyslovím jeho jméno, ale protože on se dostal nějakým způsobem do tibetského kláštera, kde ty myši v té době kreslili. Jo. Takže máme kresby, a zase jenom z jedné stanice teda, takže to je dost subjektivní, ale máme kresby z Daltonova minima. Takže tady jsou ty největší minima a maxima. Zajímavé je, že kolem mezi 10. a 12. stoletím bylo docela chladno, kolem 13. začalo být hodně a hodně teplo. Pak je docela taky zajímavý, co se týká samotné té aktivity a co se týká tady těch minima maxim, že se to týká hodně i srážek, myslím vodních. A opravdu je to rozdílný vůči různým zeměpisným šířkám. Mezi 70. a 80. zeměpisnou šířkou severní jižní, tak tam bývá v průběhu maxima větší srážlivost a naopak 60-70 bývá větší srážlivost v průběhu minima. Jo. Je to teda hrozně těžký vědět, jestli je v tom spojitost, nebo jestli je to jenom korelace. Korelace je totiž velký problém, protože my sice víme, že to takhle vypadá, že ty grafy na sebe krásně sedí, ale na rozdíl třeba opravdu od toho izotopu uhlíku, kde víme proč, tak u toho počasí ten důvod prostě neznáme. Tam může být důvod jakýkoliv jiný, který jenom nemáme odhalený. Já když to přirovnám k něčemu jako představitelnějšímu, tak je to jako kdybych řekla, že když se snížil prodej čokolády tak a zvýšil se počet sebevražd, tak to znamená, jeste čokoládu a nebudete páchat sebevraždy. Jo? Když nám sedí některé dva grafy, tak se hrozně snadno spadneme do toho, že řekneme jasně, to je úplně logický, když nemáme fyzikální nebo jinou spojitost, tak se o tom sice mluví, ale není to něco, co bychom řekli, že je teda stoprocentní. Proto říkám, že ty strážky tam jsou, že teda jde ještě větší tady v těch šířkách podle těch minima maxim, ale nemáme žádnou spojitost, netušíme proč, takže to je otázka, jestli to není jenom náhoda. Takže tady jsou ty největší maxima a minima a tady krásně potom vidíme rekonstrukci 7000 let zpátky z letokruhu stromu. Co se z toho dá naučit? Teď se hodně mluví o tom, že poslední minimum je hodně, hodně, hodně nízký. Oproti ostatním minimum. Oproti ostatním minimum za posledních 100 let ano. Když to porovnáme s jinými minimy v minulosti, a nemluvím o těch dlouhých, u kterých netušíme, proč se staly, ale třeba to Maunderovo, mluvím o těch normálních minimech, kdy teda slunce je v tu chvíli tyčový magnet, než se to rozjede zpátky, tak to vůbec není zvláštní minimum. Prostě je jenom nižší. Pak je to ještě jedna záležitost a to je samozřejmě možnost hledat, jít ještě dál, ještě hloubš, tam, kam už ty stromy časově nedojdou. A to jsou vrty v ledu. Vůbec tady tím oborem se zabývá stratigrafie, kdy mluvíme teda o sedimentech, o tam jsou varvy, vrstvy, které se teda vrství nejenom v, já tady mám zrovna jako příklad horninu, jo, ale oni se hrozně těžko hledají v obrázky, kde je opravdu ten led, kde teda jsou vrstvy, sedimenty, které se nám krásně vlastně vrství. Varva je nejkratší stratigrafický úsek, kde teda se zase vytváří jednou za rok. Na rozdíl od těch letokruhů to má přesně v obráceně. To znamená, že ten hrubší, jakože tmavší část je na jaře a pak to léto je jakoby jemnější. Ten důvod je ten, že ve chvíli, kdy se vám objeví, roztajou ledy a přijde voda nebo sníh, tak vám to sebou nese hrubší zrna, který se tam usadí. V tom létě už ty hrubší zrna nejsou, tak proto to přinese v podstatě jemnější písek a ten se zase usadí nahoře a proto je to jemnější. Ta sluneční aktivita se dá datovat až v extrémních případech do prekambrické doby, to je 600 milionů let. Je to v době, kdy ta doba je zhruba do doby, to je divná formulace, ale je to zhruba do chvíle, kdy se objevují už hojně zvířata,
živočichové se skořápkami. Předtím můžeme, ty ledy všechny jsou tam v podstatě dosažitelnější. Proč to děláme v ledu? Protože si asi neumíte představit, jak by to vypadalo vrtat tak hluboko reálně do skály, to by se fakt muselo někde něco vyloženě odlomit. Pro ty vrty v ledu tady z toho hlediska se nepoužívá slaná voda, používá se sladká voda, proto se používá vlastně ta třeba v Grónsku nebo jinde, protože tam se přesunula ta voda sladkovodní. Používá se teda sladká, anebo se používá voda ještě brakická, to znamená, to je rozdíl, to je voda, která je slanější než sladká, ale ještě není mořská. A ten důvod je zase ten, že u té mořské vody, když ona tahá sebou ty vrstvy rok po roce, tak protože je slaná, tak vlastně má možnost, schopnost srazit ten jíl na hrubší zrna a my už tam potom nevidíme, kde začíná a kde končí každá vrstva. Protože mezi tím, co u té vody teda začne ty hrubá vrstva těch zrn a pak přijde ten jemnější písek a vidíme tu změnu, tak u té mořské vody to prostě nevidíme. Dělá se to teda v ledovcových jezerách, dělá se to v Grónsku, kde se vrtá hluboko do spodu. Co se tam hledá? No zase izotop uhlíku 14, zase berylium. Hledají se tam i další věci, protože zajímavé je, že dřív ta atmosféra se samozřejmě vyvíjí taky, že jo. Dřív ta atmosféra naší země byla trošku jiná a zdá se, že byla trochu náchylnější na sluneční záření. A z tohohle hlediska vlastně ve chvíli, kdy přišla sluneční aktivita zvýšená, tak nám sem přepojila víc záření a ty ledy měly tendenci víc stát. Takže tam prostě najednou to vypadá, že nějaký ty vervy jakoby chybí nebo že jsou opravdu tlustý. A vychází to všude, kam se podíváme, tak na to období relativně stejně. K tomu jsem bohužel nenašla vůbec žádný grafy, když se o tom mluví všude. Je to prostě, jsou to vrty opravdu do ledu, kde se potom zkoumá přesně to, co u stromů, plus ještě tady ty obrovitánské místa, kde teda došlo k tání ledu v závislosti zřejmě na té sluneční aktivitě. Což se dá smíchat zase s tím izotopem uhlíku, proto víme, že to je spojen se sluneční aktivitou. Učit se o slunci můžeme tímhle způsobem opravdu hodně. Ty maxima jdou vidět, že nejsou vždycky tak obrovský, nejsou vždycky tak malý. Když se něco stane, tak všude vidíte v těch zprávách veliká skvrna, obrovská erupce. V porovnání s tím, co se tu dělo, je to často úplně nic. A je hrozně důležitý to vědět, abychom si uměli představit, co nás třeba do budoucna čeká v rámci bojování s tou naší technologií. Teď při období klidu je minimum, u následujícího cyklu předpokládáme, že nebude zas tak vysoký. Je tam totiž ještě jeden cyklus, který je jenom hypotetický, protože má 80 až 90 let. Důvod je ten, že zase neznáme fyzikální podtext. A teď jsme v minimu toho 88-letého cyklu. To maximum bylo právě ty 50. léta. Ono to empiricky vychází. Ale protože tam nemáme reálně teda žádný podklad, nevíme proč, tak o něm mluvíme jako o hypotetickém. Co s tím budeme do budoucna dělat? Lepší předpovědi, lepší opravdu fyzika, studium všech těch věcí, od fyziky skvrn přes erupce, přes to, kdy se může zaktivizovat protuberance, k tomu zastavit, vypnout proud, zastavit transformátory, přijít na to, že možná občas pár let vydržíme bez družic, a hlavně nepanikařit, i když přijde den velká panika, tak do toho padne všichni, že jo, to se s tím nikdo nic neudělá. Je to každopádně věc, na kterou je potřeba se připravit, protože přijde. Zničí nás to jako civilizaci? Ne. Zničí to život na Zemi? No absolutně vůbec ne. Ale bude to průšvih. Pro nás v současné chvíli je to poprvé, kdy můžu říct, že to bude průšvih. Protože ještě před 50 lety, před 100 lety by to nikoho ani nenapadlo. Možná u těch telegrafů. Tak, tím vám děkuju za pozornost. A jestli máte nějaké otázky? Já bych se chtěl zeptat u těch stromů, když jak se způsobem nějaký přístroj, nebo to se udělá výbrus na tom řezu a na to existuje nějaký přístroj, který to
zjišťuje? Dlouhou dobu se to dělalo jenom jako opravdu ručně. Dneska už se to dělá počítačově. Co se týká broušení a těchto věcí, tak to strašně závisí na tom, co máte v ruce. Když je to součást plotu, součást krovu na hradu a na zámku, nebo nějaký archeologického nálezu, tak si to nedovolíte. Jo? Ve chvíli, kdy někde padne strom, který žil opravdu dlouho, no tak tam to opravdu není problém a v tu chvíli se opravdu jakoby to upravuje. Dokonce samozřejmě ideální, když máte řez jako po té nejkratší straně, tak, ale často se stane, že nemáte tenhle, že to máte příčně, že to máte různě, ale už i s tím dneska umí pracovat. Už i s tím dneska umí pracovat. Smutný je, že my máme krásný dendrochronologický ústav, ale ten se nezabývá vůbec teda tady těma věcma, ten se zabývá částečně klimatologií a spíš spadá teda pod lesnictví. Ale máte aspoň možnost přístup těmhle stromům starým, co padnou, máte jako... My v České republice určitě ne. Ale je spousta článků od kolegů z jiných zemí, který se tady k těm věcem dostávají úplně běžně. A možná bychom i měli, ale u nás není úplně člověk, který by se tím teďka zabýval, tady tím. Ano, i ze skamenělých stromů se dá zjišťovat klimatologie. Ten s tím izotopem uhlíku to bude složitější, ale ty klimatické změny se tam dají najít krásně. Ale zase ty skamenělé stromy nám posunou o kus dál, když potom člověk najde něco archeologického, to je samozřejmě daleko, ale prostě nám zase posouvají určitým způsobem představu, co se na té zemi dělo z té klimatologie. No. 600 milionů let tam byl pád nějakého tělesa, že jo? Ano. Ano, no. Tam to spadlo. Tam to by mělo být v tom ledu vidět asi taky, no. Pokud se někdo nerozluští, takhle. Ještě to nikdo prostě definitivně nerozluští, co se tam vlastně... Tam ne. Protože výprava tam šla poměrně pozdě, to už to bylo částečně zarostlý, protože tam byly jiné starosti. Ne, vy mluvíte o tunguském meteoritu. To je ještě rozdíl. No, to jsou dvě rozdílný, ano. No tam se taky vůbec neví, co se tam dělo. Ano. Ale říkám, u nás prostě nejsou tak staré lesy, aby se dala ta metoda uplatnit. Ne. Z jednoho prostého důvodu, že tady se vyměnil celý ekosystém. Z původních stromů, tak se tady začí pěstovat dovezený zejména z Ameriky, smrky a tak dále, protože to rychle rostlo. Ale máte i výjimky třeba voděracké bučiny, že jo, tam jsou ty velký, krásný, starý buky. Dostalo, ale co jsou tady ty pralesy, kde by se to dalo, tam to tak není. To máte tady v Novohradských horách, ano. Vní, že jo? Ano. Tam a to je jak dlouho, to je 150 let nebo 200? To jsme u těch fotek, to vlastně ani není potřeba se tak... Já se dovolíte. Určitě. Na Boleticích, jo, tam to bylo všecko rovný, to a když jsme se tam byli podívat, tam předváděli brodění s těma transportérama, tak najednou tam je to zarostlý, jak v pralese, jo, když tam není živá duše, jo, jenom tam prostě chodí dělat tady to, že tam mají to brodiště a tam zkoušejí na to. Takže ono je to velice zajímavé, no. K té otázce toho pozorování, vy jste říkala, že tady bychom měli teda už jednou přednášku o tom, jaký vliv má teda to světlo noční na život zvěří, prostě na náš i celkový život. A vy jste se tam zmiňovala, že dlažba má vliv na pozorování slunce. No, ano, ano. Můžete mi spíš, to je odraz teda toho světla, ne. Od toho, nebo... Tady... Beton uchovává teplo. Všimněte si, že i v noci, když vylezete z města, tak v noci je vám tam horko v tom městě, vylezete ven a do přírody a je vám zima. A přitom to je rozdíl prostě kilometru, to je, no, někdy to může být, ale výškově, ale ne rozhodně prostě... V rovině, že jo, po vrstevnici. Ten rozdíl je ten, že beton vám uchovává teplo. Ve chvíli, kdy se rozehřeje beton, tak vám prostě nad tím je taková celá kopule prostě horkýho vzduchu a to je problém. Tam v tu chvíli, když tam chcete pozorovat, tak jdete přes ten horký vzduch. A... No, to je... To dokonce zrovna dneska mi vyprávěl kolega, my jsme nějakou dobu vlastnili hvězdárnu na Hvaru. My jsme ji tam vybudovali jako Československo, vlastnili jsme ji tam a v 90. letech jsme ji teda potom darovali těm Chorvatům tam. A
ta hvězdárna jako taková říkala, že tam byl přesně vidět, kdy fouká vítr z toho jakože vnitrozemí, když to tak řeknu, z toho ostrova a z toho moře. Jo, protože ve chvíli, kdy to foukalo z vnitrozemí a ten vítr nebyl rychlej, no tak se nedalo vůbec pozorovat. Když to šlo od moře, tak se dalo pozorovat vždycky. Když to šlo rychle z vnitrozemí, no tak se to rozfoukalo už někde předtím a došel k ním dobrý vzduch, který, ale to musel být zase rychlej vítr. Když byl rychlý vítr z vnitrozemí, no tak se jim ten daleko takhle kinklal a mohli to zase celý zastavit kvůli větru. Takže tam je hodně věcí, no, které se tam... Teďka na Kanárských ostrovech je dalekohled, do kterého jsme jako Česká republika investovali, takže máme pozorovací čas, jezdí, je to dalekohled, který se jmenuje Gregor. Já jsem ho tam měla i na obrázku, já jsem teda na něj vlastně neupozornila, ale... Já už jsem to asi přijela, nepřijela, tady je. To je Gregor, on je na Tenerife, na Pico de Teide, v nádherný prostě, nádherný oblasti, je to prostě místo, kde je to jako národní park, neskutečný místo, i když se přímo k tomu dalekohledu nepodíváte, tak tam vám doporučuji, tam to vypadá jak na Marsu některý části, jak na Venuši, úžasný. A tam prostě, když fouká silný vítr, tak nepozorujou a ten jim tam fouká tak pravidelně odpoledne. Jo, takže oni většinou pozorují dopoledne a pak, když mají štěstí, tak některý odpoledne můžou pozorovat taky. Ten přístroj sám o sobě je ale na místě, kde je sucho, kde je dostatečně vysoko, je pod hranicí nízké oblačnosti, takže v podstatě nízká oblačnost mu nevadí a sám o sobě má takové rozlišení, že jsou schopní vlastně ustát to, že se někdy nemůže pozorovat kvůli větru. Ale to je teda nádherný přístroj. Ale tam přeci na těch... Já nevím, třeba na té vesmírné stanici, tam musí být ty podmínky pozorování lepší. Na vesmírné stanici jsou pozorovací podmínky lepší, ale sondy se budou posílat nahoru, dokud budou peníze. Ve chvíli, kdy ta sonda dojede, svoji životnost, tak je potřeba postavit novou. To stojí strašný prachy. Teď se to tam vyšle a zase to bude mít jenom nějakou životnost. To znamená, cokoliv se tady dole ekonomicky stane, jo, tak v tu chvíli už nahoru žádnou sondu nevyšleme. Ve chvíli, kdy my si tady přestaneme hýčkat ty pozemní dalekohledy a budeme spolíhat na to, že jenom nahoře jsou sondy, no tak jsme váje, vemte si teď koronakrize, hodně peněz se ztrácí, hodně peněz jde pryč a do vesmíru třeba nikdo v následujících letech jako investovat nebude. Turisti. Jenom turisti, kteří budou šít nahoru, a to nejsou ty přístroje, které potřebujeme. Spousta satelitů, které se brání pozorování. No, u toho slunce to není tak, no. Ještě bych se chtěl zeptat, ta podružití to SDO? SDO, Solar Dynamic Observatory. No, jakou má životnost a nepředpokládá se to jako na to varování před nějakým velkým tímhle s tím magnetickým zářením? SDO... funguje od roku 2010, od prosince, takže tam se to dá říct, že možná od roku 2011. Ještě se počítá, že nějakou dobu fungovat bude. Ono je to vždycky těžký určit životnost přesně. Je vozítka na Mars, některé vozítka na Marsu už nemají fungovat. Takže to prostě jede, jako v sonda, třeba zrovna sonda SOHO to zvládla dvojnásobně než to, co se předpokládalo, že jo? Samozřejmě my, když uvidíme, že se k nám něco blíží, tak už s tím, co můžeme dělat, ale to je někdy dost pozdě. Jo, protože zareagovat na to, zmobilizovat všechny, jo, aby se vyply elektrárny, teď jim to vysvětlit, co se má dělat. Existují na to dvě pěkné sítě, jedna se jmenuje NOAA, to jsou teda Američani, ty fungují docela dobře a teďka vzniká, je to 7 let zpátky, jmenuje se to projekt SSA, to je teda zase evropský projekt, oni vždycky jsou nějaký dvě velmoci, které proti sobě tak jako bojují, tak v tomto případě jsme v tom jako Evropa a tam to funguje tak, že když je, a to mě přišlo teda hrozivý, jo, že tam ve chvíli, kdy dojde k něčemu, co by se mělo nahlásit, tak se nejdřív svolá po internetu do hodiny komise, která se shodne na tom, jestli má smysl informovat jinou komisi, která má za úkol teprve jako, teď než se tam dohádají, tak a než se to dostane reálně ke všem, já vím, že ono to není tak jednoduchý, protože když všichni všude vypnete elektřinu, tak to jako, a nic se nestane, no tak to jsou jako ztráty finanční. No, to už dávno před
No samozřejmě, no. Co, vypneme elektřinu a úplně. A bude konec, bude pokoj. Já bych řekl, že dávno dojde k té události, kdy se vůbec takový zezvolá. 7-8 minut je jenom, 8,5 minuty je jenom světlo. Ono to potom má nějakou rychlost, ale není to takhle rychlý, ono to má třeba 2 dny. Zadružice je asi 3 minuty od nás, to znamená teď, jak to dlouho trvá, že jo? Než to dorazí na to družici a než to přijde sem. To, no, tam jako ta první informace přijde samozřejmě rychle. To je jako rychlosti světla, my to sledujeme v rentgenu, ale no. To je to nejhorší. Tam jde o to, než se to všechno opravdu vyřeší, aby se to povypínalo, jestli je ta hrozba reálná, jestli není reálná, co s tím? No, prostě zemětřesení, ta země se chová standardně stejně. Ano. To oni ví, že bude zemětřesení, ale jim neví kde. Zbušte třeba, že na Severní Americe bude zemětřesení a přitom to bude v Austrálii. Jak u toho slunce je to tak, my vidíme skvrnu a víme, že tady v té skvrně se to prostě stane. Tam bude určitě erupce. Jo. Jak bude velká? V kolik přijde hodin? Kdy, jako, který den vůbec? Jako, jo. Tam už jsou to pravděpodobnostní věci, které se ale určují dneska pořád. Ty empirické záležitosti, kdy to určí člověk na základě své zkušenosti, mají překvapivě větší úspěšnost, když se o to snažíme softwarově, když se snažíme naučit přístroj. Teď se o to snaží neustále vyřadit z toho zase toho člověka. Člověk samozřejmě je subjektivní a může mít špatnou náladu a v tu chvíli to předpoví, když to řeknu blbě, jako fakt to nepředpoví dobře, ale je to prostě záležitost, která vůbec není jednoduchá a nejde nám. Ještě to neumíme. Učíme se to, ale ten člověk, který má zkušenost s vývojem skvrn a s tím, co opravdu bouchne a co nebouchne, má furt větší pravděpodobnost, ale člověk je furt chybová složka. A ještě si vemte to, že vlastně nejvíc hrozí, nebo tím straší vlastně Američan, protože oni mají trofačku na 100 km čtvereční, ale vemte si naše třeba tábor, kolik je tady malých trofaček, než by třeba jedna velká elektrárna, takže ta síť u nich je tak pak malá, že tam to vypnete a tam nesvítí pořád. No, v tom Quebecu to byl ještě masakr, za prvý teda tam byla škoda asi 6 milionů dolarů. A potom tam byla neskutečná věc, oni totiž byli ještě propojeni na USA nějakým kabelem nebo něčím, ale tam v tu chvíli ten člověk zareagoval, protože oni by jinak vypnuli jako i USA, jo. To byla šílená věc. Když si vemete, že to vypne, tak nemůžete ani vyrábět ty nový. Ne, nemůžete nic, no, to je prostě. Můžete přivést, ale už nevyrobíte. A ono se to vyrábí dlouho, to není tak, jako že by člověk jako měl za týden hotovej. Ale jako přímo, ne, myslím, přes generátory nebo přes to, ale prostě přímá, tak jako jsou družice napájení přímo. Tak je to. Jadernou reakcí, vlastně se vyrábí tam elektrika bez pečivých strojů. Takhle by se musela vyběrat. Takže schovat si do sklepa kamna, skutečnou zásobu dříví. To je věc, která ono teda to člověk, když už chce být připravený, jo, když už o tom takhle hypoteticky mluvíme, tak minimum je nesmysl. Když to stoupá, tak tady ty velké erupce nejsou, ty jsou až když to sestupuje dolů obvykle. Jo, kde je to magnetický pole starý, tam jsou obvykle největší sluneční erupce, které to můžou způsobit. Samozřejmě může vyletět protuberance, to ale jako neodhadneme. To protuberance prostě, když se utrhne, tak to nepředpoví nikdo. To nepředpoví prostě nikdo. Zkušenosti jako s tím jsou. Zkušenosti s tím jsou. Zkušenosti jsou nejenom tuhle s tím, ale z jaderných výbuchů vzniká elektromagnetický impuls, jo, který vám zničí vlastně, já nevím, cokoliv elektronického, jo. Proto se všichni divili, proč mají Sověti ve stíhačkách radiostanice, kde mají elektronky. Elektronka snese 20 000 volt, jo, a funguje to furt. Když to tady zvýšíte u transistoru o 100%, tak vám schoří. Jo, a prostě lidstvo se začalo spolíhat příliš na tu digitalizaci bez ohledu na to, co může nastat. To si myslím, máme elektronkový rádio, ale když nebude nic vysílat, tak je to úplně k ničemu. My ho máme doma třeba, jo? Taky, jedno sledy.
Ale když nebudou vysílat, tak je to tak. Tam je potřeba se uvědomit ještě jednu věc. My sice sbíráme informace, ale ze země. To znamená to, co nás náhodou trefí. To ale není reálná statistika toho, co se děje na Slunci. V roce 2003 tam byla erupce, která byla na okraji, která se rovnala sílou zřejmě té Carringtonovy události, my to k tomu tak přirovnáváme, která nás ale úplně minula. Ale my nevidíme, co je za Sluncem. A nevidíme, co se dělo okolo. My víme jenom to, co došlo na Zemi. Země je malinká. Takže ta naše statistika je ještě braná jenom, nebo ty všechny údaje, kterými porovnáváme, jsou brány ještě jenom z toho, co se dostane na naši malinkatou Zemi. A teď mě ale napadlo, že tuším Američan vyslali, nebo Evropani, jakousi družici ke Slunci. Teď se tam vyslali dvě, no. No, která bude nějak nejblíž jako toho Slunce a právě to, co vy jste nám tady přednášela, tuším, že se budou hlavně tím zabývat těma... To je Solar Probe, ten bude nejblíž. A ještě se teď vyslala jedna sonda, to je Solar Orbiter, ten se zase dostane nahoru, protože my jsme nikdy neviděli póly. My vlastně nevíme, jak vypadají sluneční póly. Mezitímco slunce se otočí a my to vidíme, tak ty póly nevíme. Tak to se taky těším, až přijdou výsledky, to bude super. Ani kdyby se to umístilo na nějakou jinou planetu. Tak ne, tak neuvidíme samozřejmě polno. Zase neuvidíme. Prostě. Ještě jenom bych se chtěl zavět. Teda, jak jsem vycítil, pracujete na Ondřejovské? Já pracuji na Ondřejovské hvězdárně. A... Pardon, to jsem asi mohla říct od začátku. Já jsem hlavní pozorovatel sluneční patroly. A já jsem se chtěl zavět, abyste v nějaký jako celosvětovýho nějakým řetězci těhle z těch pozorovatelů. Ano. Máte, jako dáváte, všichni si data předáváte. S předáváním dat je to složitější, jak co? Je hodně hvězdárn, který si data hlídají, proto třeba to na tom Gregorovi, jak jsem říkala, tam to funguje tak, že co si kdo napozoruje, tak si na to může dělat vědu a ty data se uveřejní až 3 roky potom, aby on měl jako šanci mít tu přednost. Co se týká třeba sond jako SDO, tam se k tomu dostanou všichni, i vy, protože tam je vlastně taková filozofie, že se to platilo z peněz daňových poplatníků, takže i běžný daňový poplatník bez ohledu na to, jestli to umí využít, k tomu musí mít přístup. U nás na hvězdárně je to tak, že ty data, které vyprodukujeme, dáváme samozřejmě na web, dá se najít, přímo na stránkách Sluneční patroly. Ty, co jsou ze Sluneční patroly, ne všechny se dají dohledat hned, o některý si musíte napsat z jiného přístroje, třeba ze spektroskopu, co tam máme, protože je to takový kvantum dat, že to nemá smysl nikam dávat. A jinak, co jste se ptala na ty sítě, tak samozřejmě jednak přispíváme do mezinárodních sítí a jednak jsme jedna z 12 hvězdáren, které po světě jsou takhle rozprostřený a které dělají právě předpovědi sluneční aktivity. My děláme předpovědi už 40 let před sluneční aktivity týdenní a jsme jedni z prvních, co s těma týdenníma, to znamená ne denníma, které jsou relativně jednodušší a ne těma celocyklovýma, kde to je teda složitější, ale na to už je potřeba teda geofyzika, tak děláme týdenní předpovědi už 40 let a máme tam docela hodně vysokou úspěšnost. V 90. letech byl tehdejší pozorovatel Feroz Loch pozván do Kanady, aby jim vysvětlil, jak to dělá. Jo, takže opravdu ta úspěšnost tady je docela veliká. Posíláme to všude do světa. Ještě jednu perličku, jestli můžu, no? Velká válka vlastně se vedla o Špicberky, kde byla meteorologická stanice, která mimo jiný taky měřila právě tadyhle to, co vy říkáte, jo, tu, ty skvrny a tak dále. A tam to viděli nejlepší, protože byli blízko pólu. Takže tam to bylo intenzivní, ale oni to prostě věděli. Jo. Tak sluneční skvrny jdou vidět odevšad stejně, ale asi tam měli větší... Větší tam museli ty Němce zlikvidovat, ale oni mysleli, že pozorují jenom počasí. Ale nezvážili, že oni vlastně sledovali tadyhle ty prostě posuny těch frekvencí. Ty aktivity sluneční aktivity. Tak. A spolehlivost těch radiokomunikačních systémů. Jinak 26. září budeme mít překvapivě, ještě pořád tam to nezrušili, den otevřených dveří na hvězdárně v Ondřejově, takže se určitě přijďte podívat. Doufám, že se to teda nějak neskomplikuje někde, ale jinak určitě doufám, že po tady té celé prapodivné celé záležitosti, co se tak kolem nás děje, se to otevře potom někdy naplno, že se k nám určitě můžete podívat i jindy, jak funguje sluneční patrola, jaký další máme přístroje, a nebo že se uvidíme ještě někdy na jiné přednášce. Děkujeme.